Vážení sousedé, asi se vám taky dostalo v posledních dnech do ruky toto oznámení od obce Veselé, které shrnuje nějakým způsobem tu kauzu ohledně fekálních bakterií. Já když jsem si dneska ten dopis přečet, tak jsem nevěděl, jestli se mám smát nebo skutečně brečet. Takové bagatelizování, takových lží, polopravd a zkreslování už jsem skutečně dlouho nečet. Překvapuje mě, že tenhle ten dopis obec Veselé dá ven mezi lidi i poté, co na zastupitelstvu všechny tyhle ty lži, co jsou obsažený v tomto dopise, byly vyvrácený. A ty lidi, kteří tam na tom zastupitelstvu byli, to slyšeli, takže jsou mi svědkem, já to mám nahraný. Vy si můžete tu audionahrávku poslechnout, takže víte, že jsme nebyli informovaní, že to nebylo na úřední desce, že nebyla pitná voda pro lidi a tak dále. Takže já skutečně jako nevím, jestli se mám brečet nebo smát. A teď si pojďme rozebrat nějaké části toho dopisu. Už v první větě je něco, co mě teda dostalo. Dovolte mi prosím, abych se vyjádřil ohledně zhoršené kvality vody loni v létě. Takže my budeme říkat fekálním bakteriím ve vodě, které jsou zdravotně závadné, nebezpečné pro lidi, zhoršená kvalita vody. No, super. Tak, pak tady máme další. Máme tady nějaká čísla, nějaké vzorky, které byly odebrané, nějaké výsledky. 0,5, 0,2, intestinální enterokoky 0,5. Přátelé, není to pravda. Bylo tam 5 KTJ na 100 ml. Koliformní bakterie, bylo tam 20 KTJ na 100 ml. Takže vůbec nevím, kde jste přišli na nějaký 0,5, 0,2. Podle mě je to bagatelizování situace. Podle mě je to zkreslování čísel, aby si lidi mysleli, aha, tak tam bylo 0,2. Ne. Jakákoliv hodnota naměřená nad nulu prostě z naší vody dělá nepitnou, závadnou, zdravotně nebezpečnou vodu. Takže přestaňte těm lidem lhát. Už to není sranda. Dále tady máme, že za 11 let provozování vodovodu se žádné podobné problémy ohledně pitné vody nevyskytly. Opět další lež. Dostala se mi do ruky SMS-ka z vašeho SMS kanálu, někdy z roku 2019, to znamená 7 let dozadu, kde podobná situace byla taky. Byla špatná voda a tam jste vyzývali lidi, aby tu vodu převařovali, aby ji nepili. Takže není pravda, že 11 let jste neřešili podobný problém. Řešili jste ho. Dále píšete, že bylo dotazem u výrobce chlornanu zjištěno, že došlo ke změně výrobní technologie, která způsobuje rychlejší rozpad chlornanu. Odběratel neboli obec Veselé o této změně předem nebyl informován. Takže nějakým způsobem dáváte vinu na firmu, která nám dodává chlornan a říkáte, že za to svým způsobem může, protože nám dodávala chlornan, změnila technologii, ten se rozpadnul dřív a najednou nebyl účinný. A ta firma vám to nedala vědět. Uvidíme, co na to řekne ta firma, nebo co se o tom myslí ta firma, která nám dodává chlornan. Myslím si, že ta s tím tvrzením rozhodně nebude spokojená. Tak, a potom tady máme další věc. Obyvatelé obce byli o situaci informováni prostřednictvím úřední desky. To si z lidí děláte srandu. Každý občan může jít na web obce Veselé, naklikat si úřední desku, naklikat si archiv, rok 2025, celý ho projet a zjistí, že oznámení o špatné vodě tam není ani jedno. Není tam ani oznámení, aby lidi nepili vodu a nic takového tam není. Prosím, přestaňte lhát. Tyhle ty lži byly vyvrácený na zastupitelstvu obce. Tam jste se k tomu přiznali, že jste neinformovali, tak nevím, proč těm lidem lžete. Je to neskutečný. A dále píšete, že jste všechno konzultovali s krajskou hygienickou stanicí. Ano, konzultovali a ta vám řekla, abyste lidem dodali náhradní zdroj pitné vody a abyste lidi informovali. To jste neudělali. Takže přestaňte lidem lhát, není to sranda a mě to fakt vytáčí.